Mně se vám zdá, že lidský život se daleko víc než třeba automobilům podobá kolejovým vozidlům, například vlakům nebo tramvajím, v tom smyslu, že žijeme v kolejích své výchovy, svých zvyků, své kultury, s tím, že čas od času nás nějaká výhybka nebo výhybkář vychýlí a život se potom ubírá jaksi jiným směrem, často jiným tempem s jinýma lidma. Jednou z největších výhybek mýho dospělého života bylo to, když jsem nevědomky otrávil svý děti. To se stalo tak, že jsem nastěhoval svoji rodinu do nového bytu, kde byly čerstvě položené podlahy, byl tam nový nábytek a když jsme na podzim za sebou zavřeli okna a dveře, tak děti onemocněli nejdřív hnisavým zánětem spojivek, potom různý ORL problémy, vlastně spousta hlenu a hnisu. S tím, že jsme chodili s tím samozřejmě k lékařům a jediný, co jsme dostávali, byly vždycky jiný antibiotika a nakonec i radu, že bychom měli nechat dceři vytrhnout nosní mandle. K tomu naštěstí nedošlo, protože jak přišlo jaro, otevřeli jsme okna, vypadli na zahradu a děti se zázračně uzdravili. Rok na to se do identického bytu, jako byl ten náš pod náma, nastěhovala rodina taky s dvoma malýma dětma a ten příběh, kterým my jsme si prošli, se vlastně zopakoval. Na podzim, když za sebou zavřeli dveře a okna, tak i jejich děti, zvláštně stejně jako ty naše, onemocněly. Zase ty hnisavý záněty spojivek, ORL. Jejich maminka ale tenkrát neleněla. Sedla k netu a zjistila, že příčinou by mohla být nadlimitní koncentrace formaldehydu, což je těkavá, dráždivá, toxická látka, která je dneska běžnou součástí lepených podlah, nábytku a oblečení. Nechala si zavolat hygienickou stanici, přeměřili formaldehyd a zjistili násobné překročení limitu formaldehydu v dětském pokoji, vlastně v celém bytě. A tak jsme přišli na to, co je příčinou těch záhadných nemocí v těch našich dvou bytech. Takže už jsme věděli, co se stalo. Co jsme udělali, bylo to, že jsme s tou informací šli do Bauhausu, což byla firma, u které jsme kupovali ty lepené podlahy, které jsme identifikovali jako hlavní zdroj té zvýšené koncentrace formaldehydu. A dozvěděli jsme se, že všechno je v pořádku, všechno je legislativně v normách a že jsme pravděpodobně jenom blbě větrali, což to byla jedna z takových těch tuhých zim, kdy bylo minus 15, minus 20, šlo dost těžko udělat. Takže já byl najednou v situaci, kdy jsem měl ty otrávený děti, cítil jsem zodpovědnost, otcovskou zodpovědnost za to, že jsem otrávil děcka. Na druhou stranu slyším, že jsem za to mohl sám. A pro mě přesně tohle byla jedna z těch výhybek životních, kdy vás to prostě hodí někam úplně jinam. A já se od té doby detailně zabývám tím, jak ten dnešní systém vlastně funguje. Mimo jiný, jak funguje dnešní firma. A jedna z věcí, kterou jsem zjistil, bylo to, že dnešní průmysl používá přes 100 000 synteticky vyrobených chemikálií, z nichž vliv na lidský zdraví někdo testoval pouze u 300, někdo říká třeba u 3000, ale vždycky jenom jednotlivě. Nikdy tak, jak na nás fungují v tom reálném světě, vlastně dohromady. Zjistil jsem taky, že v té naší dnešní neoliberální společnosti, jak se říká, je svoboda podnikání především u velkých firm nadřazená svobodě jednotlivce. Jo, že máme vlastně všichni stejný práva, ale pokud je někdo nadnárodní korporace a někdo je Pepík tady z Komořan, tak prostě Pepík nemá šanci oproti veliký firmě. Narazil jsem na takzvané externality, což jsou vedlejší důsledky podnikání. Velmi často právě škody na lidském zdraví, lidské pohodě nebo přírodě, které se do podnikání nezapočítávají, které se nezohledňují a za který firma nenese zodpovědnost. A vlastně mi došlo, že ideálem přežití v této době, v tomhle kontextu, by bylo to, kdyby si člověk udělal aspoň dva doktoráty z chemie a svůj byt nebo dům vybavil profesionálně vybavenou chemickou laboratoří. A víte, jak se říká, že když je žák připravený, učitel se vždycky objeví. Tak já byl tenkrát připravený a asi proto mi Ježíšek přinesl knihu Zodpovědná firma, The Responsible Company, co jsme se naučili za 40 let fungování Patagonie.
A mně se dostala do ruky přesně ta kniha, která se mě tam měla dostat, protože to je nejlepší kniha na světě, o který já vím, která velmi stručně a prakticky popisuje to, jak podnikat tak, aby podnikatel přebral zodpovědnost za důsledky svého podnikání vůči zákazníkům, zaměstnancům, komunitě, to znamená vůči lidem, kteří jsou dotčený podnikáním té firmy, vůči planetě a vůči vlastníkům. Mě ta knížka tak nadchla, že právě proto, že přesně řešila to, co já jsem v ten moment řešil, že jsme se rozhodli ji vydat pod názvem Zodpovědná firma. Do podtitulku jsme dali, jak podnikat tak, aby to bylo prospěšné nejenom vlastníkům, ale ostatním lidem i planetě. A následně jsme založili spolek Slušná firma, což je naše snaha žít to, o čem ta kniha pojednává, kde se snažíme vyhledávat, propojovat a podporovat organizace, které existují proto, aby vyřešili nějaký společenský problém a zároveň přebírají zodpovědnost za důsledky svého podnikání. A já musím říct, že jsem žádný knize z toho, co jsme v People.comu doposávat vydali, nevěnoval tolik energie. U žádné knihy jsem nepožádal tolik lidí, aby nám s ní pomohli. My jsme tu knihu v českém vydání vydali v roce 2014 v nákladu 3,5 tisíce kusů a já mám pocit, že jsem udělal, co jsem udělat mohl, proto, abych lidem vysvětlil, jak důležitá mi ta kniha přijde. Povídal jsem o té knize všem, kteří mě chtěli poslouchat, napsal jsem o tom kilometry textu, točil jsem videa, mám pocit, že v rámci Slušné firmy jsme pro tu knihu udělali prostě maximum. A přitom většina těch knih je dneska na skladě. Mně na tom došlo, když vidím, jak se prodávají knihy s tématikou svobody v práci, několikanásobně víc, že vlastně ta knížka je tak 10-15 let dopředu pro nás, že vlastně zodpovědnost nikoho moc nezajímá, že to, co chceme tady v tom středoevropském prostoru, je svoboda a zodpovědnost ve své podstatě svobodu oklešťuje. A my máme teďka malinký problém, který mám pocit, že se s časem bude zvětšovat, a to je to, že v dubnu 2019 nám na český slovenský vydání končí práva. A já mám obavu, že agent, s kterým ty práva sjednáváme, nás bude tlačit do podmínek, který nebudeme schopní ufinancovat. A proto vlastně točím tohle video, abych vás požádal, abyste, obzvlášť v případě, že jste tu knihu četli a sdílíte můj pohled na to, že je to jedna z knih, která dokáže změnit svět, tak abyste nám pomohli ty knihy dostat do co možná nejvíc českých a slovenských firm, protože otrávit svý děti, nebo sebe sama, nebo kohokoliv jiného, s tím, že za to zdroj té otravy nenese zodpovědnost, prostě není v pořádku. A tahle ta kniha dokáže vysvětlit, jak budovat biznis, jak budovat podnikání tak, aby se tyhle ty věci nestávaly. Takže pokud nám s tím můžete píchnout, moc vám děkuju, pokud ne, nic se neděje, a děkuju taky.